My, motorističtí novináři, jsme banda vybíravá. Většinou, když sedneme do nějakého nového auta, tak si během několika minut začneme stěžovat na různé maličkosti, které nám zrovna vadí. Nakonec, je to naše práce, tak co? Občas se ale stane, že si člověk po několika dnech testování uvědomí, že mu vlastně nic podstatného nevadí. Obecně není důvod, proč by mě kombík s naftovým motorem, automatickou převodovkou a pohonem všech kol měl nějak zvlášť bavit. A přesto v tomhle Mercedesu C250 CDI 4MATIC jezdím už týden a začínám si říkat, že by mi třeba jako služební auto ani trochu nevadil. C-čko prošlo v poslední době poměrně rozsáhlým faceliftem, i když zvenčí se to tak nemusí zdát. Tam se změnila přední i zadní světla a nárazníky a přední hliníková kapota je trochu jinak vyprofilovaná. V interiéru jsou změny také pouze jemné. Je tu nová obrazovka systému Command, které se přizpůsobila celá horní část palubní desky. V palubních přístrojích je krásný, ostrý barevný displej místo původního monochromatického a pár dalších drobností. Největší změny se ale odehrály na podvozku a především na motorech. Pod kapotou C250 CDI je naftový čtyřválec o objemu 2,2 litru. Na rozdíl od 220 CDI má ale o jedno turbodmychadlo navíc, takže jeho hodnoty se vyšplhly na 204 koně a 500 Nm. Stejně jako ostatní motory dostal kůru Blue Efficiency, díky které činí udávaná průměrná spotřeba 7,3 litru nafty na 100 km. A to mluvím o modelu s pohonem všech kol a automatem. Tím automatem je v tomhle případě 7-stupňový 7G Tronic. S pohonem všech kol je to jediná volba. Pokud by vám stačila zadokolka, můžete mít i 6-stupňový manuál. Normálně bych radši řadil ručně, ale tahle převodovka je sametově hladká a dělá přesně to, co po ní člověk chce. Ani mi tady neschází nějaká pádla pod volantem. 500 Nm je navíc dostatečně vysoký krouták na to, abyste přidali všechno, co potřebujete. Motor je navíc sametově jemný a tichý. V tomhle, troufám si říct, nemá mezi konkurencí rovného soupeře. Změny na podvozku se navíc postaraly o mírně agilnější a dynamičtější jízdní projev. Možná bych byl pořád opatrný se slovem sportovní, ale rozhodně se dá říct, že zábavu za volantem tu nějakou najdete. Důkazem může být i měření na našem okruhu. Zrychlení na stovku za 7,9 sekundy je sice o půl sekundu pomalejší než udává výrobce a brzdění z té samé rychlosti na 39,78 metrech je vysloveně podprůměrné, ale pružné zrychlení za 2,87 sekundy dokládá mamutí sílu motoru. A časem 35,13 sekundy si tenhle rodinný kombík podal Alpinu D3 Biturbo i BMW 335D Coupé. C-čkový Mercedes dozrál jako dobré víno. Upřímně řečeno bych hodně váhal, jestli trojku od BMW anebo tohle auto. A to je co říct. Mercedes se totiž v poslední generaci podle mého povedl designově o trochu líp. Jenže tohle auto má mírný problém. Už koncem tohoto roku by totiž měla přijít nová trojka a Audi A4 dostane facelift. Je tedy dost možné, že se pořadí v téhle kategorii opět trochu pomíchá.